Vítáme vás v hotelovém komplexu Belvit Lapák a samozřejmě také ve významném lázeňském centru Poděbradech, vyhledávané oáze klidu a pohody. Lázně Poděbrady, obklopeny krásnými lesoparky a úrodným polabím, jsou Praze vzdálené necelých 50 kilometrů přiblíženy nejen hustou sítí autobusových a vlakových spojů, ale také pohodlnou dálnicí D11. Uprostřed města, na půvabné kolonádě, v ústřední parkové části, stojí také náš hotelový komplex Belvit Lapák. Dnešnímu klidnému lázeňskému městu předcházelo v 10. století obchodní a řemeslnické centrum. Ve 12. století byl vystavěn Poděbradský vodní hrad. Současnou podobu získal za Marie Terezie. Slavný pomník pak připomíná Jiřího z Poděbrad, který v polovině 15. století usiloval o první koncept Evropské mírové smlouvy. Objev vydatného pramene v roce 1905 známým německým statkářem von Bülow na vnitřním zámeckém nádvoří vedl knížete Hohenlohe k založení malých a malebných knížecích lázní, přímých předchůdců dnešních lázní. Hotelový komplex Belvy se nachází na nejkrásnějším místě lázeňské části města, na konci lázeňské kolonády a na počátku parku s krytou lázeňskou kolonádou. Park je elegantně upraven a osazen celou řadou zajímavých a hodnotných soch a plastik významných autorů Wagnera, Pichla, Obrovského, Bendy a dalších. Přímo před hlavní budovou komplexu najdete Rudé srdce, které je symbolem Poděbradských lázní. A také známé a tradiční květinové hodiny z roku 1937, jejichž výzdoba se každoročně mění. Dovolte, abych vám teď promluvil ředitel hotelu. Vážení hosté, dovolte mi přivítat vás v lázeňském městě Poděbrady a poděkovat vám, že jste si vybrali hotel Belvit Lapák. Věřte prosím, že já i všichni moji spolupracovníci se vynasnažíme, aby váš pobyt byl co nejpříjemnější. Vhodné umístění, výborné služby i moderní funkcionalistická architektura učinili krátce po dostavění v roce 1933 z hotelu architekta Tlapáka opravdový dům prvého řádu, vyhledávaný lázeňskými hosty i obyvateli Poděbrad. Interiérové vybavení nejen pokojů a apartmánů, ale také restauračních, kavárenských i dalších prostor bylo na jedinečné světové úrovni. I dnes hotel poskytuje ty nejlepší služby, založené na osobním přístupu k hostům. Pro nabídku služeb na úrovni 21. století byl vytvořen komplex 3 budov, které na počest svého stavitele nesou název Hotel Belvit Lapák. S hlavní budovou souvisí části Jiřík a Homér. Projděme se spolu hotelovým komplexem. Není špatné poznat, co všechno vám nabízíme. Kromě bezvadného servisu a českého i světového tisku si v recepci můžete koupit i malé nezbytné drobnosti a suvenýry, poslat fax či využít elektronickou poštu nebo potřebné materiály i kopírovat. Platit můžete také kreditními kartami. Ve vašem pokoji máte k dispozici satelitní televizi, rozhlasový přijímač, minibar a úplné příslušenství s toaletou a koupelnou. Nechybí ani telefon s provolbou. Telefonní číslo přímo na pokoji má tvar 325 623 a trojčíslí odpovídající číslu vašeho pokoje. Pro odchozí hovory mimo hotel je před vlastním číslem třeba vytočit 0.
Pokud však zatoužíte po něčem luxusnějším, našich 8 apartmánů je pro vás připraveno. Nabízí samostatnou, pohodlnou obývací místnost, tichou ložnici, samozřejmě minibar, koupelnu a také balkon, z něhož je krásný výhled. Poskytnou vám prostě dokonalé pohodlí pro váš klidný pobyt. Veškeré potřebné informace, nejen o pokoji, ale i o doplňkových službách, které nabízíme, naleznete v informačních deskách na stole vašeho pokoje. Z balkonů můžete mimo jiné sledovat slavné poděbradské květinové hodiny, tak oblíbené zejména mezi dětskými návštěvníky. Balneorehabilitační centrum, umístěné v části hotelu Jiřík, spojené s hlavní budovou vyhřívanou chodbou, nabízí od vstupního odborného lékařského vyšetření a konzultace také elektrokardiograf, různé formy elektroléčby, magnetoterapii, nejrůznější minerální či masážní výřivé koupele, bazén s protiproudem, samozřejmě saunu, klasickou ruční či automatické podvodní léčebné masáže, oblíbenou muzikoterapii. Úžasnou relaxaci vám poskytuje floating, který vám dá pocit pobytu v pravém mrtvém moři. Do hotelového komplexu patří také lázeňský dům Homer, který udělá radost všem, kdo chtějí dobře vypadat. Kvalitní kadeřnictví je jeho samozřejmou součástí. Můžete také použít služeb obličejové kosmetiky, dát si do pořádku vaše nohy u hotelové pedikérky, neopomenout skvělou manikúru anebo služby našeho fit centra, jehož užití je v ceně pokoje. V příjemném prostředí naší restaurace umístěné v přízemí vedle recepce můžete ochutnat českou i evropskou kuchyni, připravovanou za přijatelné ceny těmi nejlepšími kuchaři. Navíc
Přímo v hotelu je k dispozici léčivý minerální pramen, takže pitnou kůru nemusíte vůbec přerušit. Příjemná procházka po obědě přímo před hotelem, to je ten nejlepší způsob, jak zdravě vytrávit v dobré společnosti a potěšit se tou pravou lázeňskou atmosférou. Náš hotelový komplex je vyhledáván i pro své kongresové centrum, které poskytuje kvalitní prostory a techniku pro pořádání sympozií, seminářů, konferencí i dalších setkání. Sto 20 míst v sále umožňuje uspořádat i velké mezinárodní akce, vyžadující tu nejmodernější techniku projekce a zvučení. Je zcela samozřejmé, že o hosty těchto akcí je skvěle postaráno i při nabídce nejrůznějšího občerstvení podávaného z přilehlého denního baru. Máme místo i pro menší firemní akce, prezentace, jazykové kurzy, nabízíme variabilní prostory a sálky i v připojených lázeňských domech Jiřík a Homér. V Poděbradech všichni vědí, že patří k dobrému tónu po koncertě, divadelní premiéře, vernisáži či jiných slavnostních příležitostech uspořádat v našem hotelu skvělý raut či párty. Nabídka naší teplé i studené kuchyně je doslova nepřeberná a pověstná. Špičkový servis podtrhuje slavnostní atmosféru těchto chvil. Noční vinárna nabízí svůj příjemný prostor nejen k pravidelným tanečním večerům, ale také pro nejrůznější setkání komorního charakteru. Naší pýchou je již tradiční poděbradské vinobraní, na kterém se znalci a přátelé vína potkávají s pěstiteli a prodejci ve chvílích naprostého porozumění a nadšení. Když pak zakončíte krásný večer příjemnou procházkou po kouzelně osvětleném historickém okolí, završíte určitě další den lázeňského pobytu k vlastní spokojenosti.
rondokubistická budova z roku 1922 od architekta Kozáka je hlavním sídlem golfklubu, který provozuje 18-jamkové hřiště dlouhé 7,5 kilometru. Můžete s námi soutěžit v turnaji amatérů i registrovaných hráčů o titul poděbradského skvošového krále, zahrát si oblíbenou hru svého mládí ping-pong nebo navštívit tenisové kurty, které jsou od hotelu jen 5 minut chůze. Jezdecký klub nabízí výuku jízdy na koni i pronájem koní ke krásným projížďkám kolem řeky v parkovém prostředí s panoramatem Poděbradského zámku. Motorová loď Král Jiří vás může zavést buď na celodenní výlet do blízkého historického města Nymburka, nebo na soutok Labe a řeky Cidliny, kde můžete navštívit velmi příjemnou zahradní restauraci přímo nad vodou. Nevyužít rovinatý charakter města a jeho okolí k projížďkám na kolech by bylo snad hříchem. Upravené cyklostezky na vás čekají a skupinová výjížďka s novými přáteli se může nadlouho stát pro vás příjemným zážitkem. Náš hotelový komplex vám navíc nabízí dárkové balíčky služeb, které můžete věnovat svým blízkým. Od cyklistického víkendu, svátečních pobytů, přes prodloužené dámské víkendy, manažerské víkendy, po speciální 4denní pobyty pro dámy. Bližší informace vám ochotně podají pracovníci recepce. Můžeme vám nabídnout opravdu vše, co moderní lázně dneška poskytují. Mějte se u nás hezky a přejeme vám opravdu příjemný pobyt.